Čest a vítám vás u dalšího pokračování ze série Workers and Resources mapy Kralavic a naší moravské oblasti, kde se snažíme postavit v těchto místech obrovské město Kralavic. Já jsem si teda akorát zkontroloval statistiky, vidíte tento rok, narození, úmrtí, to je furt standardní, útěky už zase standardní kvůli dětem, co nemůžou dělat, žít s rodičema. Jinak staty jsou v pořádku, jediný co mi chybělo, tak zde, když to řeknu, mi chybí elektronika v obchodě, ale to už jsem dal zásobování, vyložení jedno auto, které mi bude navážet elektroniku sem a tyhle auta už mi budou elektroniku rozvážet, takže problém nebude, to je jediná věc, ale tak to si myslím, že teďka bez rádia vydrží. Každopádně my se budeme věnovat tady k téhle oblasti víceméně teďka naplno, budu sem spát veškeré stavební firmy a ještě se tak doplánu, já totiž jsem si říkal, že tady postavím do toho prostoru firmy, kde budou vyloženě jeřáby, bagry, finishery a takové věci s autama, tak bude tady v tom prostoru jedna stavební firma vedle druhé, budou vyjíždět přímo na kruháč, takže by problém neměl být. No, každopádně bylo mi teda, i jak jsem se ptal, nějak způsobem doporučeno nebo řečeno, že by to bylo dobré tu zimu, kde to opravdu jede pomalu time lapsem. Takže já asi teďka dáme takový, já doufám, že to bude 5-minutový time lapse začátku, kde vlastně já přeskočím zimu, doplánuju zde nějaké ty stavební firmy, výsypku, štěrku, ještě bych se naplánoval a podobné věci. Tady jediné, co se musí dělat, je tady průjezd mezi plotem, protože jsem se nedostal k téhle stanici, na motorové stanici, tady jsem posunul kolej, abych dostal cesty, tady jsem to musel malinko pootočit, taky tu motorovou stanici, abych dostal cestu. Teď už by to mělo být vše propojeno, víceméně, takže já už začínám ve velkém stavět. No a jak budeme mít jaro, tak se zase pustíme vyloženě do čistého hraní, a já mezi tím se tady budu hlídat, tady vidíte ještě, nevím jestli už to bylo minulé, tady už dokončíme tenhle poslední úsek, kde to zatím propojím jenom tady polní cestou, tady už to mám odpojeno, auta už mi jezdí po mostě, takže já už to tady potom zjednosměrním, tady odeberu přes den ty cesty, vidíte, tady pokračujeme pokládkou asfaltu, tady teďka ne, já jsem tuhle firmu nahnal teďka, aby makali tady na těch připojovačkách kruháč a už i tuhle firmu začnu hnát kupředu směrem sem nejspíš, anebo tady na ty dostavby těch mostů u tohohle města od Strava, aby jsme pak mohli tady začít budovat tu naši ocelárnu. Tady jsem minule udělal si trošičku rovinu po záznamu, na které bych chtěl udělat víceméně jenom hasiče a nějakou plochu, zastávku pro vrtulníky, kde by měli tady malý vrtulník kvůli obsluze těchto věcí pro zatím a hasičů. Ale já si myslím, že tu nemá pořád něco zhořet, takže možná se na to zatím vypadnu, uvidím, ale zatím to není akutní. Takže jo, ať se nezdržujeme. Já si zaběhnu pro stavební firmy a začneme rozhazovat práce. Takže jakmile nám začne tát sníh, tak se zase ozvu a budeme spolu dál stavit velký. We'll be right back.
Takže já vás vítám zpátky v našem městě. Viděli jste trošku menší problémy s palivem, které jsem hned musel řešit zde, protože mi přestali úplně jezdit vlaky, přestalo mi fungovat úplně zásobování a přestali mi fungovat opět semafory. A dobrá, takže teď tu musím dělat chain. A klasika zpátky, kdybych chtěl někdo přijet. Já příště asi udělám, že tohle zbourám, postavím tady prostě za prachy dvě zastávky a tím to hasne. Viděli jste, že jsem dokoupil další auta na palivo a viděli jste problémy tady s teplem, prostě nebyli zaměstnanci, kteří by makali. A to nevím proč. Já dám asi příště jezdit ještě jeden autobus a já ho koupím hned. Já ho koupím hned, 8 cestujících, ne, prostě tady nějaký 85. Klidně tady těch 32. A ten bude jezdit vyloženě vlakové nádraží a zastávka, tady budeš pouze naložit takhle a zde vykládat. Jeď. Protože tady se nám teďka drží strašně moc lidí na té zastávce a tady jsme měli bez lidí, úplně jsem se třásl, ale vidíte, máme furt stejně, možná 10 lidí zemřelo. Teď už jsme to zastavili relativně. Jo, ta teplota tu ještě není, nebo už je to dobré. Už je to dobré. Tady mi to vyskakovalo furt, ale už aspoň je to v pořádku. Viděli jste jinak, že jsem teda jeden vlak už nechal pouze dělat tuhle trať. Chtěl bych udělat aspoň jednu nahotovo, nebo ten nájezd tady udělat nahotovo teďka elektrický, abych už zde mohl jezdit jedním motoráčkem, aspoň návoz lidí, uvidím. Pak budu pokračovat tím jedním motoráčkem tady dodělat to propojení elektriky. Tady jsem to posílil druhým vlakem, takže vidíte, už valíme druhou kolej. Ta už je skoro hotová a tenhle už se blíží k nádraží. Takže on stejně dojede po nádraží a já ho budu muset poslat už dělat tuhle trať. A až postavíme nádraží, tak se na to vrhnem. Vidíte, tady už jsem začal budovat geotermální elektrárnu, kde nemáme beton. Já doufám, že máme cement, protože minule jsme měli obří problém s cementem. Cementu máme dost, betonárka by měla jet, to je asfaltovna, pardon, betonárka by měla mít vše, má dokonce lidi, je to dobrý. Štěrku máme 46 tisíc. Viděli jste také, že jsem naplánoval zde už vykládku štěrku a tady k silo na sklad, tady bude ještě nakládka velká štěrku pro 4-5 aut. To si ještě doplánujeme. Každopádně, jedna stavební firma určitě nemá práci. Hele, tihle už mají méně práce. Tak budeme pokračovat touhle cestou. A já bych chtěl tady dopojit už tuhle cestu. Tak. A to budete dělat. Řekněme vy. Tak, tady vy máte toho rozdělanýho dost. Vy máte co? Tohle, tohle. Vy máte tohle, tohle. Tak tady můžete taky pomoct. Já doufám, že už v brzké době začneme tady mastit tyhle budovy a tu zastávku. Tady mám pouze jeden chodník vlastně k zastávce, protože ona nemá přístupovou cestu. Tak jak uděláme tohle, okamžitě se vrhneme na areál betonárky a areál asfaltovny, protože tyhle dvě věci nás teďka strašně brzdí. A to bych chtěl vyřešit ve velkým. Tady jste viděli, to jsem tady musel udělat minule tu okliku, malinkou výhybku, protože jsem nemohl propojit tu cestu.
A to si myslím, že v cajku. Tady to nechávám ještě, jak to je, protože chci využít nejkratší cesty. Oni by sice najeli, ale pak by museli objíždět kruháč a si jíždět takhle. Teďka prostě si jedou krátkou cestou. Je to... No, i když možná bych to mohlo udělat. Tady už jste vlastně viděli v záznamu, už je zjednosměrně na tenhle úsek dálnice. Já to nemám ještě teda dodělaný, tady vidím. Tak, tady už teda máme jednosměrný, vidíte, krásně to funguje. Je to podsaď zatím, tady dál budujeme teda asfaltky, nájezdy, sjezdy a tady jsem dál budovat, tady už máme i ty připoje a tady jsem dál budovat už ten kruháč, takže už to bude mě propojený a tyhle firmy se budou asi věnovat tomuhle úseku. Dále jsem jim zadal, tady už jste viděli, že máme postavené elektrické vedení. Nemáme. Jak to, že nemáme? To si děláte srandu ze mě, že to se nepropojilo. No, tak to zase je tyhle pruser jako mraky. Takže já to budu muset postavit z druhé strany. No, to je teda prekerka. Tady už to máme skoro hotovo, tady se dělá asfalt. Tady k nám chybí lidi a tady k nám chybí lidi. Což by už neměl být takový problém, tady ta asfaltka je hotová, paráda. Takže kdo má málo práce, pánové? Výborně. Zatím tyhle dvě věci, tahle cesta mě teďka vůbec nezajímá. A nedokončená cesta, nedokončená cesta, nedokončená cesta. Vy máte práce tady dost. Vy máte prd práce, takže pomoc zde, pomoc zde. A jak jsme na tom tady, takže připoj, připoj, připoj. Vy, abyste se nenudili, tak tenhle, tenhle, tenhle připoj a vy jim pomůžete tenhle hlavní tah. A začneme stavit tuhle vrátnici. A tahle, teda tuhle motorovou stanici. A proč? Budování je dokončena. A dobrý, tak to jsem myslel, že jim pomůžou ty bagry. Asi jsem se zmýlil, bagry jim tam nepomůžou. Tak jim pomůžete vy. A co tady teďka? Palivo. Dobrá, palivo dovezl, což jsem rád. Když jsem si to teďka rozklikl, už tam zase nemám. Sakryš. Jo, mám mosty, dobrá. Jak jsme tady? Ten jel pryč. Takže já tady rychle využiju opět naší známé situace. Měním semafor, takhle, takhle. Tak, tady by to mělo teda klapat, jídla máme dost, tepláku máme dost. Já teda doufám, že obchody fungují. Úplně v pohodě, podíváme se ještě do Břeclavy, jestli jsme se teda nějakým způsobem tady zachránili. Máme vše, máme vše. Takže je to na pohodu, tady by to mělo relativně fungovat všecko bez problému. Tady vidíte, vlaky jezdí, ustavíme tyhle dva mosty. Ten už je skoro v půlce a to dneska začal ten taky. Takže brzo se dostaneme tady do toho úseku a pak už to půjde samo. Výborně. Takže já si tady zrovna vezmu nějakou stavební firmu. Vidím, že obě dvě se nudí jako blázen. Ne, tahle má ještě nějakou cestu. Takže vy doděláváte tady, takže můžete klidně pokračovat tady.
a tímhle úsekem a vy, prosím vás, tohle, tohle, tohle. No a když se budete nudí, tak tohle. Jo. Takže to by se mě už měli mít propojený kompletně dálničním uchvatem. Koupneme na to. Tohle už teďka to budou víceméně stavěcí díly, protože... Jo, dobrý, tady si to načetlo. Potřebujeme hlavně tady se už dostat prostě dál. A já bych rád tady v tom areálu prostě poskočil co nejdál. Takže tady to mám zadáno, to se dá small office. Může být. Tady se dělou další dvě cesty a my pojďme teda zkusit nakládná stanice a my chceme vykládka. Vykládka, gravel, cestná, loading gravel. Hele, to by klidně mohlo být. Hele, vyzkouším jednu věc. Zkusme to takhle. A takhle. A já to propojím normálně dopravníkovýma pásama. Jaj. Škoda. Ale tak snad ty čtyři místa by mohly stačit. A já zase. Dobrá, tak to pak dodělám zadat do výstavby. Jak jsme na tom, paráda, tak se otevřeme stavební firmy a i na to vidíme. Tihle, tihle, tihle. Dobrá, prosím vás, tenhle propoj a tenhle chodník. Vy jim pomožte tímhle chodníkem a začneme stavět. Vy tuhle budovu. Vy tuhle budovu, řasada obě dvě budovy a zároveň, protože ten má domíchavače hlavně a vy... Aha, takhle, takhle a takhle. Já jsem přemýšlel, jestli mám použít moji fintu a udělat se třeba tady štěrkou hliněnou. Ale to asi zase až takový vliv na to nemá. Vidíte, že to celkem jede. A já tady asi opravdu už to zjednosměrníme tu dálnici. Já si myslím, že je právě čas. Ale tahle cesta. No to stejně už jinak oni jinak nejezdí, takže ono to je v finále jedna. Použij nástroj dokončené existující cesty. Tak tady přes ten most prostě hold. To bude utrpení ducháčka. Prdíme na to. Tak. A jdeme na to. Takhle, takhle. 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 A teď sumagor. Takhle. Takhle. Ano, ano. Takhle, takhle, takhle. Tady si myslím, že mám ještě. Nemám už.
Tady na tento jde namalován, takže to je v klidu. Tak, to by bylo. A teďka. Takhle. Takhle. Pánové, nedělejte mi to bordel už, když už to tady dělám nahotovo. Takhle. Šup. Já si možná pak změním trochu ten skin, protože se mi zdá, že těch šipek je tam zbytečně moc. A nějak se mi to nepozdává. Tak, to by mělo být komplet, takže křižovatku máme hotovo. Jak jsme na tom? Tady se staví. A tady stavíme. Máme materiál. Máme hotovo. Jop. Tak, jako jde to už teďka poměrně rychle. Máme duben, takže není jako moc času, ať se to zdá nebo ne. Já tady mám ten unloading. A teďka ještě je potřeba dál naplánovat, což je elektrika. A elektriku budeme muset začát řešit teď hned. Protože bude odbočka vysokého napětí, kterou bych chtěl dát na transformátor. A možná jich tu dáme víc. Možná hned jeden dáme sem. A možná jeden dáme pak, řekněme, sem. To mi nevleze. Ale možná bych se nebál dát sem. Takhle. Tady dáme rozbočku vysokého napětí. Tu dopojíme cestou zde. A nyní potřebujeme vysoké napětí. Takhle. Takhle. To je špatný. To musím zrušit tu stavbu úplně. I tuhle. A natáhnout to nově, protože ono to nebere jako jeden kus a já bych to nepostavil. Hele jo, pojedeme prostě po tom stejným, jak už to tu jednou bylo. Máme styčné body hlavně. Jak nepovolený přechod. Dobrá.
Paráda. Tak, tohle zadáme a teď by to mělo být jako jeden komplet. Až po trafo. Takže my se musíme teďka dotáhnout elektriku, takže dostavit tuhle cestu sem, udělat ty rozvodny, postavit elektriku. Tahle rozvodna nás možná ještě tak trápit nebude, udělat malý rozvodny, ale to už jsou takové jako spíš fakt drobnosti. Výborně. Pánové, nádraží. Zase mosty, zásobování, nádraží. A jak jsme na tom, tady jenom, tady toho moc, tahle je dostavená, tak nádraží. Co tenhle frajer, ten už jede tuhle rovinu k nádraží, paráda. Tenhle se crcká, doufám, že pojede sem, výborně. Takže tady už to bude za chvilku v pohodičce, když to řeknu blbě. Tady máme kus hotovej, začínáme teda makat tady na těch budovách. Tady máme Star Small Office. Já chci postavit i tuhle cestu. Já totiž mám takový jako plán tady teda tu cestu, jak jsem říkal, protáhnout. A tady napráskáme 3-4 stavební firmy velké na právě věci, jako jsou domícha nebo bagry, jeřáby a podobné věci. Zásobovači, šup sem s tím, vrátnice, šup sem s tím a vy, prosím vás, jeřáb, šup sem s tím. Tak, jak jsme na tom tady, asfalt není beton. Já jsem tam nedal asi žádnou firmu s betonem, bez tak ne. A proto už bych chtěl mít tady tohle postavený. Postavíme zatím jenom jedno. Pecka, takže tady už může taky zásobování. Je to teďka takové jako... Hrk brek, ale ono ve finále radši všichni jezdijou, než aby mi tam 10 aut stálo. Minule jste viděli tu chybu, jak jsem si postavil celý kolejště, to mě teda pak mrzelo, že jsem to musel celý načítat. Paráda, tak tady už jsme v klidu. Schválně, co lidi, 10, easy. Teď už se mi jezdí vyloženě z nádraží. Jenom se schválně podívejme, nezaměstnanost kolem 30 tento rok. Hej, myslím si, že to není vůbec jako až tak špatný. 2980 tento rok umrtí, ale tak, hele, dejme tomu, nevymíráme. A počkat, inženýři se nám drží, to stoupá, ale tam nám někdo umřel. Jo, dobrý, už se to vrací zpátky. 3 200 000 lidí, já bych potřeboval tak 50 milionů, aby jsme to tady mohli pak rozjet ve velkým. A to si nedělám srandu. Víc se to nezdá. Víc se to nezdá, my budeme muset nakoupit vlaky, auta. A to jako myslím vážně. Já jim pomůžu tou rovnou cestou. Vidíte, prostě maximální provoz, všechny auta, co jdou, máme v provozu, doufám. Můžeme se schválně podívat, jak jsme na tom tady. Jo, tady je pár aut. Tady jsou dva bagry. A tady je to vybarané celkem. Hoši, vy byste mohli, ale taky mi stejně nudíte. Klidně jako jezděte. Já vás nechám tady. Dobře, sem ještě se dostanete, ale klidně navážíte matrona sem. Tady chybí pracovníci. D.
kdyby tady radši byly jeřáby. Když už jsem je teda sem nechal pozvat. Ale oni nemají desky, aha. Takže se stena kulový staví. Tohle jsou dvě malé firmy, tohle jsou bagry. Tady už to bude. Řekněme, začneme tou prostřední. Vím, klidně tady můžete na váš materiál. Šup. Takhle. Vy musíte taky tady mět jeřáby. Ale můžou být. A řekněme, vy uděláte tohle. Vy uděláte tohle. Ne, tohle ne. Ne, dobrý, tak jo, to už je jedno teď. Řeseda, samozřejmě, vy se mi tam nudíte. Už to není řeseda, bych řekl, už je to ty hlavní zásobovat, cítíte se na to. Ale mají domíchavače, takže občas se to hodí. Tady na to asi teďka, ale budu muset postavit. Jo, dobré, takže ten jde. Vlaky se mi tu nepotkali. Křižovatka funguje úplně báječně, jako to. Tam rádo vždycky se něco takového povede a prostě vidíte, že ty rychlejší auta toho opravdu využijí. A teďka možná dojde ke zpomalení. I když na dálnici asi ne. Ale na těch liněných cestách to prostě vidíte, to boom, spadne to na 20. Naštěstí to byl krátký dešť. Tak tady už se nám dodělává, výborně. Pojďme sem. Aha. Takhle. A vy taky prostě. Dobrý, vy to máte. A se do lomnice to nemá. Pojďme. Puf, no, jako nezdá se to. Hele, nějaká půl hodinka od timelapsu. Vlastně po zimě. A my máme tady už. Jop. Ještě tuhle vrátnici na asfaltovnu. No sice asi začátku to moc fungovat nebude, že? Dokud neudělám aspoň jeden okruh, aby mi se mohly jezdit základní vlaky se štěrkem a s cementem, s bitumenem. Takže ono začátku asi to moc fungovat nebude. Já pak nevím, co budu prodávat a každopádně vlastně nám přestala fungovat tahle firma. Ještě funguje, ještě tam máme 300 tun. Jinak tady to všechno funguje. Nikde nám se nic neblokuje, vlaky jezdí. Štěrk, ty brďo. No, možná za chvilku bude muset, neže posílit. Tady nikdo není. Jeden z pěti, hele, klidně dejme 10. Když přinde. Nám se ten štěrk opravdu hodí. A ještě mi napadla jedna věc, podívejme se do Břeclavy, jak to vypadá tady ve skladě štěrku, jestli stojí zde, a nebo právě stojí tady s uhlím, protože ne, dobré, takže on je prázdný. Kladka uhlí, teplárna Břeclav 1. Tak, ty už tady jezdíš úplně zbytečně. Naschledanou. Jak jsme na tom s uhlím, máme 363 tun. Takže za chvilku by tady měl být vlak.
Tak omlouvám se za chvilku ticha. Museli se opět tisknout papíry, když se hraje. Takže to jenom pro info. Existuje cesta. Jak to vypadá tady s tím vlakem? Dobrá, ten by to už měl teda dorazit sem. A my bychom mohli za chvilku první vlak pustit. Já udělám, jak to dorazí, tak já ho nechám udělat tuhle kolej a tohle, aby mohl jeden vlak už tady pendlovat snad. Tady vidíte, že pokračujeme dál ve stavbách. Já jim tady zadám, to tím zadám. Tady může to pomoct, tady může to pomoct. Tady. Aha, tak tady jsem zadal jenom jednu firmu, tak to rychle ještě napravíme a zase se tady chvilku tomu nemusíme věnovat. A pojedou tam tíhle. Ať to tady máme trošičku. Jo, máme. Dobrá. Tak, jak to vypadá jinak tady s mostama? Mosty jsou statečně rozjeté. Dobrá. Ten už to tam mastí flek. Tak, tady máme hotovo. Takže zadáme další část železnice. Měli bychom mít dvě, je to tak. Přemýšlím, jestli ještě jeden vlak koupit nebo ne. Já přemýšlím, že bych mu dal. Můžu dělat tuhle. To je vlastně úplně jedno. Pojedete sem. Ten dorazí tuhle část. Jo, a pak ještě tuhle část. Takže ten pojede do protivky. Tady mezi tím už stavíme nádraží. Benzínka, palivo, paráda. Já teda, když nad tím přemýšlím. Dokáže vykládat. My tady máme sice na to, ale já tady potřebuji ještě nádrž na palivo. A to jsem možná posral. No. Jak jde, já už jsem teďka na cpu. To jsem nedomyslel teda ani trošku. Já nemám problém vlastně jako ty trubky táhnout kamkoliv. Jo, pod zemi. A přemýšlím, že bych to dal sem. Vypadá to divně. Ale na benzínku by to bylo kousek. Kdyby dal sem. Potrubí. Jop. To by šlo. Je to sice taková trošičku prasárnička, ale studna mi bude rozvážet auto na benzínku, dovážet palivo. Já totiž asi tady budu vykládat bitumen a tady zase budu vozit jedním vláčkem. Takže já tady zadám. Vy jste na tom špatně, vy jste na tom ještě hůř.
Ty brďo, ti tady to mají. No, ale to, to se nedá nic dělat. Prachy, prachy mizí. Tak to je ale asi čárna. Tady nám chybí co, trocha desek. Panely ocel, to by mělo dojet relativně najednou. Máme tam dva jeřáby. Benzínka nemá akorát elektriku. Jak jsme na tom tady, my potřebujeme rychle dobudovat to ten úsek, trafostanici a tohle, aby jsme propojili. A plánujeme si teda zatím ještě jednu věc, a to je tady elektrika, takže tady dáme elektrická rozvedeň. Počkej, teď mi napadlo. Já bych to dělal z téhle. A studme udělat rozvodeň. Tak, super. Jo, já myslím, že to je paráda. Využili jsme podzemí. Tady, ať se nám tady nemotají dráty, a jenom ten kousek prostě jsme dopojili. Jo, tady už se to dodělává. A tohle teda musíme zadat okamžitě stavebním firmám. Kdyby ne. Tohle. Tohle. Tak. Tohle musíme udělat hned. A věnovat se pak výstavě toho podzemní elektrifikace nebo elektriky. Pecka, tady už jsme na tom jak, tady už se to dokončuje, dokončeno, dokončeno, dokončeno téměř. Super. Máme vrátnici. Z čehož vyplývá, pánové, tuhle cestu. A tuhle cestu, tady jsme na tom jak. Tady to mastíme ve velkým, což jsem rád. Ploty uděláme až nakonec, tady už jeřáb máme. Ale tak dobře, už jsem tam dal navážit materiál, už to nebudu. Nebudu to zastavit. Tohle mě teďka netrápí tak, jak trápí mě tyhle věci, které potřebuji udělat přednostně. Výborně. Tak, vy určitě něco, jasně. Vy sem. Vy sem. Tak, dobré. Elektrický problém, tam elektrický problém bude vždy, protože to je chladírenská hala na maso, která má pouze, řekněme, větrný mlýn. Tam nic ničeho není, takže. Jak jsme na tom? Paráda, nádraží už bude hotovo. Přemýšlím, jestli stopnout tohle. A nebo to odfiknout. Takhle. Teď mi nebude jednodušší. Já teď přemýšlím, že bych koupil teda další vlak. Kolik tady ještě můžem koupit drážních jeřábů? Ještě jeden koupit můžem. 65, 20, 140, 102. Koupím ještě jeden a hned jak doděláme nádraží, prostě tady to deka povalí, tady to povalí ty vlaky, nádraží máme, takže pojď tady, takže ten jeden bude jezdit tu. A já to ještě musím zkontrolovat, tady jak ty padá. Hele, odříznout to jako jednu větev,
odříznout to jako jednu větev. Takhle. OK, tady může pak jezdit jeden vlak. Je to opravdu důležitý z hlediska času. No a já si myslím, že pomalinku budeme za chvilku končit. Ať se zase na co těšit. Já myslím, že dneska máme postaven vlastně tenhle komplex, už máme propojenou jednu kolej, téměř druhou, takže nádraží, takže brzo zde začne návoz lidí, bude hotová zastávka, tady nemáme co, tady nám chybí beton a elektrické součástky, nevadí. My to ještě letos do zimy asi nesprovozníme, i když chtěl bych aspoň tu hasičárnu, proč ne? Máme. Já možná ještě udělám jednu věc, že bych čistě... Ale my autobusy máme. Máme někde volné místo? Ne, tady nemáme. Ne. Vy nemáte taky místo a vy nemáte taky místo. Pracovníci nástupiště stanice. Víte co? Ale to zase je škoda. Ty a dobře, ty a ty. Jím změníme už stanoviště. Se to možná, ale tak zase toho materiálu. Materiál tam máme hned. To není problém. A pojedeš. Nepojedeš. Do prčic. Já bych to potřeboval ještě možná do distribuční kancelář. Aha. A co je za problém? Jo, já už to vidím. Já musím znovu rozházet ty semafory. Já přemýšlím. Jak to udělat? Je mi škoda to prodávat, ale já bych potřeboval. Hele, uděláme to jinak. Tady koupíme každopádně. Dva autobusy, nějaký hodně rychlý, 70, stovka, 45 cestujících. Jo, aspoň dva autobusy, to je dalších ušetření času na stavbách. Tady už se nám to rozjelo, takže klidně bychom mohli mít další lidi potom. Teda další lom, který bychom měli teda postavit zde, nebo víceméně ho jenom zazásobit autama a bagrem. Další věc. Jasně, tady to máš. Deliver a... Deliver. Jde o to, že ten finisher, když tam pak jede sám, tak to trvá strašně dlouho, i proto se ty stavby natahují. Paráda, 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 tady máme. Tady nemáme pouze trošičku ocele. Tady už máme motorovou stanici, tady už máme dva přípoje. Aha, tady ten bude muset postavit, ne, tady už máme, tady nemáme jenom lidi. Materiál máme všude navezen, pouze říkám lidé
Možná by to chtěl postavit jednu distribuční kancelář. Proč tady stojíš? Tyhle dvě koleje by měly být nezávazně. Takhle. Jop, takže teď by měl jet. Ta strana pak tady celou tu nějaký to značení, semafory a podobné věci bude muset udělat nově, úplně vymyslet. I on jde proč dělat to ten kousek do řiti. No, to není dobrý. Já si myslím, že už pojede za to. Tak tady si to teďka budu muset pohlídat. Jak tohle dorazí, tak to zrušit. Ráda. Tak to vyšlo dobře. Super. A ten jde stavět. Já ho budu muset pak samozřejmě nasměrovat, on pojede bez tak rovně. Já ho například nechám udělat tuhle okliku, jakožto, že tenhle dělá vlastně ten přípoj zpětný. A pak bych ho možná nechal dělat tuhle trasu. Na tuhle nejbližší. Uvidíme, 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 jak to půjde. Každopádně nám tady chybí co? Nám tady chybí pouze pracovníci. Máme dva autobusy další navíc, takže o to zase rychleji by to mělo jít. Vypadá to, že bagry najíždí kam je potřeba. Nebo bagry i jeřáby. Jo, tak tady něco se hýbe. Došli nám lidi. 3000, vzali jsme 3000. Ale jo, to vypadá, že se to stále drží na té hranici plus minus 3000. Úmrtí, tam zase něco bylo, nevím co, možná nějaká epidemie, ani jsem si toho nevšiml. Jakož to útěky. Já jdu teda zkontrolovat. Já jdu zkontrolovat opět do pochody, protože mám pocit, že vás znám někde zásobování. Richtig. A proč nejedeš? Může mi to vysvětlit? Takže nám došlo jídlo. Ten nakládá alkohol na prodej. Ježišmarja, co ten měl? To je dement, to tok. Pane bože, mě tady šlahne. A proč tady? Jižní svahy. Jižní svahy Big Warehouse. Big Warehouse. Nalož. Jeď, prosím tě. On je plný tepláku a nevyložili jídlo. Tak, to by se měli snad zabezpečeno. Takže opět problém zde a zde. Je to úplně bez problému, ale podívám se pro jistotu do skladu. Richtig, prosím tě, ty taky, tady stát nemůžeš a musíš jet. Hmm,
Vylož, čvečky na vyložení, otoč to a jeď. No, nakonec zase opět problémy. Ten už by měl být za chvilku naložen. Takže já tady přihodím opět ručně výhybky. A mám toho opravdu plný zuby, takže asi, nevím jestli hned v příštím díle, ale budem se muset tohohle problému zbavit, a to velmi rychle. Prostě bohužel, mrzí mě to, nefunguje tohle skladiště, byť se mi zdálo fakt parádní, říkám, propojím to zleva, zprava, dvě skladiště. Ještě napadlo jedno zbourat, ale to radši budu bourat skladiště, teda tamto, než tohle, než ty dvě, které jsou plný. Tenhle už za chvilku pojede zpátky. Richtig. A tenhle teprve jede. Tenhle tam bude dřív, takže ještě jednou pohlídáme tohle nádraží. No a pak to bude stát za hovno, protože to budu muset hlídat neustále. Ale teďka potřebujeme rychle jídlo, protože lidi nám začínají umírat. A hlavně utíkat nespokojenosti. Nemáme jídlo, což je opravdu problém. Nebo my ho máme, já jsem si toho nevšiml, blbě jsem to nastavil opět. Prosím tě, vysmahni už. Už tady jde kolega náš. Tak, chytře si natankoval. Ale, to je hlupák. Jeď, prosím tě, do pryč. A já musím tady přehodit chain. A takhle. Dobrý, snad na chvilku máme zachráněné jídlo. Jak se dívám, opravdu, já si myslím, že pro dnešek je tohle vše. Vidíte, já zazadám nějaké stavby. Teďka zkontroluji si to, ale jak říkám, pro dnešek je to vše. A u dalšího pokračování z WordPressu se těším, ahoj.